Takže vám to nestačilo minule, jo? OK. Mám pro vás něco horšího. Čusé za šifrejka a dneska tady další videjko z Minecraftu a dneska lidi tady máme pokračování z minulý takový menší challenge z takového krásného parkouru, který se jmenoval Super Stages. A jak si můžete všimnout, vypadá to, že jsme se ocitli úplně totálně někdy jinde, protože momentálně, jak to říct, stala se trošičku menší chybka, když jsem se připojil do hry, do té mapy, jak jsme hráli minule, jak se tam hejbaly všechny ty bloky, jak byste ahoj nevěděli, no tak, jak to říct, tohoto se stalo. Tady lidi můžete normálně vidět, co se mu tady stalo, nechápu totálně, co se tady podpalilo, ale viděl jsem to jako i z dálky, prostě, že to tady celý hoří, jak jsem se jako řekl, kouknu, co se tady děje. Ale WTF? A ano, jak jste tím pádem mohli pochopit, máme tady tím pádem druhý díl, kde momentálně teda máme druhou mapu. Teďko momentálně nedávno, teda ten týden to vyšlo momentálně, že vyšla do druhý díl prostě, tak jo, máme tady pokračování. A v tomhletom díle, v této mapě by mělo být daleko více levelů než minule, takže v podstatě, pokud to dobře chápu, tak dneska se nám bude ještě daleko víc točit hlava. Jinak bych chtěl vám všem poděkovat za tu vaši podporu u minulého dílu, že všichni chcete vidět, jak se tady u tohohle pobleju. Protože dneska to bude ještě větší kentus, jak si můžete všimnout, všechno se točí už úplně na začátku. To je prostě to, co chceš prostě, jo? Lidi, pokud jste se minule dogrcali, nebo jestli jste prostě měli minule nějaký blitky a takhle, tak jako za to se fakt jako omlouvám, ale prostě, jo, tak jsem si natočil takovýhle videjko a jo, ne, počkej, ne. Lidi, vidíte to? Jak se to pod náma všechno točí taky? Ježiši Kriste, no... Regulárně, tohleto bude daleko větší hardcore, si myslím. Tahle ta mapa bude fakt velký hardcore. Takže pokud se vám bude veliko líbit a chcete pokračování z týhletý, z dvojkový mapy, hoďte tam 1000 lajků. Minule tam bylo se přes 2000 lajků, takže všichni jste mě chtěli vidět trpět. Když tam bude víc jak 1000 lajků, hodím další videjko z týhletý mapy. Takže jdem se o to vrhnout. Tady si hodíme tohleto, nevím co by to mělo dělat, podle mě to jakože jenom zase checkpoint. Tady si můžete všimnout, kolik těch levelů tam v podstatě je, jich tam fakt strašně moc. Set sakramenský moc jich tam je. Ježišmar, jak se to točí všechno, bo já, to vypadá jako kdybych já prostě jel teďko dozadu. Ne, úplně reálně fakt taková iluze, že bych já teďko jako jel dozadu, jak po nějakým běžícím páse, prostě PVTF. Už se mi to točí teďko jak svým digráso. OK, hele, dobře, co tady máme? Please play in game mode adventure and don't cheat. Pozor, tady už nemáme teďko dát cheatovat, sakra, tak to je pěkně na prd. Play bright settings, jasně, blablabla. Nějaký kraviny, to už potřebovat nebudem. Tak jo, jdem se do toho vrnout, takže play the game, jdem tomu dát jako sem. Use fence to get off the tree. Počkej, my se máme teda jako dostat... Solve the short parkour to begin your fun adventure. To je fakt jako fun adventure, abych se přiznal. Dobře, no ale ok, máme teda použít, momentálně teda fence, aby jsme se odsud teda dostali, takže evidentně asi takhle. Přeskočíme tady odsud a jdeme tudy, takže parádička. Vozo, že tady bude někde, šiba, jak se to točí, ty krás, kentus na ty oči do hajzlu. Hej, mě z toho regulárně za chvilku zase začne bolet hlava, já budu úplně v prdeli. Počkej, hej, reálně jako jak se mám dostat, tady žádný vajny tady nejsou. To není moc dobrý lidi, já nevím. Jo, byl tam vine, on nebyl moc vidět právě, že jo. Takže, dobrý, aspoň že je to v pohodě, musíme se teda dostat sem, předpokládám, jo vlastně do vody. Chápu, jsme ve vodě a jdeme rychle sem. Teď nás jsou teda porty do prvního levelu a máme tady level 1, paráda. Tady vidíme, jaký birch se točí, všechno se točí do kolečka, ty kráso, hej. Je to fakt nechuťárna. Já nechápu, proč jsem do této challenge vůbec chodil, ty kráso. Hele, level 2, takže to bylo celkem jako dost easy. Ne. Jak se to točí, nebude, že točí, jak prostě to fakt vypadá, že reálně prostě jedete prostě takhle někam. Že prostě reálně někam, ježiš, zase mám takhle pocit, že furt neustále jdu dozadu, ježiš, to je hnus. Minule jsem, jo, mě začne fakt bolet hlava, rádě fakt jako tady už to cítím, jak mě fakt je z toho bolí hlava. Nevím, jestli fakt jako tohoto točení má na mě nějaký špatný účinky, ale minule mě z toho hlava bolela, to vám regulárně řeknu. S tím, aby mě rádě minule hlava bolela, protože fakt jako na ty oči je to fakt jako kentus, když prostě ten mozek, který dokáže zpracovat, že prostě fakt se točíte úplně někam, no.
pojebaný iluze. Nemám to rád. OK, hej, ale já teďka mám jít asi sem, předpokládám. A už taky kruh, takhle furt to jde do kolečka. WTF, level číslo 3. Mně přijde, že jako ta mapa. To je Kentus taky, tyjo. Mně přijde, že ta mapa je reálně dělaná na to, aby já prostě jsem si tady něco udělal z toho. No prostě, že to není, že to je dělaný v takovém tom stylu, aby to co nejvíce točilo prostě, hej. Fakt, že jo, hej. Dokonce i tady tohle to se točí jako vado. Obilí se točí, tohle to se teda netočí, to je docela zvláštní, ale ta animace taky se tady točí, ježišmarja. OK, pokračujeme ale dál. Je to zatím v cajku, zatím je to ještě v klidu, jo, dokud ten parkour dávám, tak jsem v pohodě. Lidi, vidíte to. Tohle to se mi líbí. Krásně čistý kvarc, nic se netočí a můžete si tady v pohodě v klídku chodit a nic se neděje. Teď takový to uvolnění, víte co, takový ten klídeček na duši teďko máte. A pak si vidíte ven a už to začíná se všechno točit, pevřit je to. OK, level číslo 4, jdeme asi do vody, ano, děkuji a počkej, ale tím pádem kam já mám, jasně, já budu muset vyskákat tamhle nahoru a budeme muset přes ty kaktusy vyskákat přes ten slime. To bude teda jako zajímavý, tak počkej, se slimem, jo? OK. Ne, do hajzlu, teď jsem to udělal blbě s tím kaktusem. Už jsem byl na konci, ale udělal jsem to blbě s tím kaktusem, protože jsem si tam měl počkat, než já dostanu ten hit a pak jsem měl jít dál, že jo? Sakra. Teď jsem to tady ještě, ne, tohoto mi neříkejte, že já tady budu ještě ty krásou takhle blbnout s tímhletím, to se mi fakt jako nelíbí. Pojď a hop, pojď. Yes. OK. A já tam neskočím. Je reálně lidi, mě už začíná bolet hlava i z tohohle jednoho podělebanýho parkouru. Já prostě nevím, proč neustále se nedokážu trefit tam do té džoury, to je fakt jako, jako Kentus. A ještě tady spadu tady z tohohle boha. Jo! Dobrý, jsem tam, parádička, tak zase mám tady krásnou pohodu, já se docela divím, že se netočí i ty torčky. Co si budem, bylo by to docela zajímavý, kdyby se točily torčky. OK, level 5. No, dobře, takže ve vodě se to trošku točí, ale no, jde to přežít, hej, ale můžete mi někdo vysvětlit, co mám momentálně teďko, jasně, já už to asi chápu, já musím jít momentálně teďko dolů a tady to musíme teda nějak podplavat a musíme se rychle dostat na druhou stranu, protože jestli se na druhou stranu nedostaneme, tak jsme totálně v hajzlu a utopíme se, že jo, takže ještě kousek, vydržte, a ty kráso, wow, no tak to bylo fakt jako jen tak. Děláte si ze mě prdel? Co se stane, když dám kill, kde se spavnu? Až tady. Wow. Takže jo, tady si se mi někdo prdel dělá. A dobrý, už jsme zase zpátky a prč! Dobře, budem v pohodě, nic se neděje, že jo, jo, no prostě já si to můžu udělat na potřetí, že jo, proč ne? Easy, však já tady můžu plavat jakoukoliv dobu, že jo, jo, pohoda. Vůbec jako mě to tady nemrzí, že jo, že prostě bych tady mohl už dávno být někde jinde, ne, ještě k tomu se mi točí hlava z toho úplně, boha. Ježišmarja, OK, v pohodě, tudy, teďko sem, ne, děláte se ze mě prdel, ne. A dobrý, dal jsem to a jsme tady dál, děkuji bohu za to, dobrý, tak paráme jdou tady krásně do vody, level 6 máme před sebou. To vypadá jako takový trošičku lehčí level, jako pro mě na můj mozek, takže to nebude jako, že tady jako nějaký extra přemýšlení, doufám, jenom kvůli tomu, že se nic netočí. Takže díky bohu za to, můžeme tady krásně vylézt nahoru, tady můžeme vyskočit sem. A jako co mám sakra dělat teď? Jo takhle, aha. Tak to už bude celkem zajímavější. To, jak jsem říkal na začátek, tak že to nebude jako nějak extra na ten mozek, tak možná jsem se spletl. Jo, možná jo. Takže skoro. Kdybych tam nezavadil o ten pitomej roh, tak už tam dávno jsem. Yes, dobrý, jsme tam a teďko tamhle jasně naproti, easy. Halo, jakože co teď? Ne, tak jako fakt jako reálně, kam teďko? Tamhle až? Dobrý, jsme dál.
Dobře, tak tady jsem spadnul, ale reálně můžu se dostat aspoň tamhle, takže... Takže já to budu dát celý znova zase. Dobrý. Díky bohu, už jsem teda takhle nahoře, krásně. Doufám, že teďko jenom, ale jenom jako nějak nespadnem, protože jestli spadnem, tak jsme fakt jako vřití a to se mi fakt jako líbit nebude. Mám takový den, že když skočíme tamhle, že se odpinkneme, že tam bude slime. Prosím. Jo, je tam slime, je to v pohodě. A... Tohle je zlu, musím to dělat celý znova zase. Nebo celý znova jako úplně ne, ale stačí, když půjdeme teďkom tady odsud, takže hop. A hop. Teďko musím tam, dobrý, nevím, už nic nejde, musím tamhle se dostat. Počkej, proč mám jít reálně třeba potom sem? Jasně, já se asi takhle, když skočím tam, tak nedostanu tam, já přímo musím tam. Aha. Yes, ok, už to chápu. Už to chápu. Teď jsem na to lidi reálně zvědavej. Dobrý. Reálně se fakt divím, že jsem to dal. Fakt se divím. Level 7, no já už to vidím, jak se to točí do hajzlu. Ok. No, dřevo se točí pěkně, hlavně ty listy, to mě jako totálně jako dostává. Ty listy jsou fakt jako kentus, jako co si budem. Sakra, takže tady dostávám takovýhle fire damage a počkej, kam jako reálně vůbec jako máme jít třeba. Podle mě něco s tím stromem to bude, že jo? Že jo, to bude něco se stromem, hele. Tak já se dostanu sem. Já mám dojem, že budem muset tam. Nebo, počkej, tady na to TP, ano. Teď se dostaneme sem. Sem, ok, jsme na tom stromě. Aha, ok, teď... teď to musím se jí skákat zase znova, boha. Bože, tohoto už mi jde lidi dneska na nervy. Dneska už to jde na nervy. Už to nebude dobrý. Dobrý, a na zlatou. Dobrý, to mě portlo dál. Máme tady level 8, že má, jak se točí všechno. Tohle ne, prosím, minule taky jak tam bylo to listí, tak už mi to potom totálně jako žralo mozek. Dajzu, ne, reálně mi prostě, já nevím, mě to je hrozně nepříjemný, jak hovado. Já nevím, jak vám lidi, ale mi to prostě je fakt hrozně nepříjemný, prostě. Jsem dostat tamhle až? Díky to čtyřkovej jump, Dajzu, to nedám, boha. Všichni lidi znáte, já a čtyřkový jumpy, to nejde do sebe. Prosím. Že tam nemusím, že nemusím skákat takhle daleko. Ale dobrý, dělal jsem to, level 9. Dobrý, ok, jdeme do vody, předpokládám. Z vody se musíme dostat tamhle a pak tamhle hezky nahoru. A už tam už máme level 10, co jsem teda tak pochopil. Ok, takže vyboostit se tady sem, hele jo. Ok. A tak ještě jinak, počkej, ještě, přeji, mám slime. Takže mě možná stačilo, když bych skočil do té vody, že jo? Ok, tak počkej, reálně vylezem nahoru ještě jednou zpátky. A hop. Yes, ne? Jo, ale funguje to, takže reálně já si myslím, že asi to takhle fungovat má. Je možné, že jsem asi skočil na bariéru nějakou. Jo, jsem tam. A můžu dělat si i znova. To je fakt super. Dobroš. Na korálu jsem. Ty, kdo bych řekl, že budu někdy přes korály skákat, ty kráso. Level 10. OK. Hej, počkej, co? Já jsem neměl skočit tamhle na to? No, evidentně asi ne, ty kráso. Ne, dobře, reálně... Jo, slime podělaný, dobře, děkuji. Reálně tohoto už jako jde za moje hranice. Já si myslím, že po tomhle tomu levelu, jestli ho dáme lidi, tak to asi dneska skončíme, když tak budeme pokračovat příště, protože už mi to fakt jako žere mozek. Ne, podělaný tam. Tam je ten ladder, ale. Já se musím za něj zachytit, boha. Come on, no tak. Já vím, že to dáš. Dobrý, dal jsem to. Je to tam. Teďko počkej, teď máme, jo počkej, já musím na slime, jasně. OK, yes, máme checkpoint. Lidi, tady to dneska ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. Uf, mě to fakt jako, se to nelíbilo, mě fakt rád je z toho bolí hlava.
Mě fakt tady z toho bolí hlava, tyjo. Já už... Už dneska ne. Už fakt dneska ne. Uvidíme se příště. A zatím si mějte. Tak čus.